Ten zombík tady bliká. Jezírko, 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 ne. Haló, to je bomba. Ty si jsi mi tak slegal. Udělal jsem zápěr. Demolition derby, jedu bokem. Jedu bokem, on fakt jede bokem. On mi skočil, takže... On brzo! Já jsem odrazila od tebe, Exi. No jo, ale... Máme problém! My máme ještě horší. Ale jako co to je, jako... Může... Něco, to je co jako něco náhodného? Přeživší. Já jedu prvě. Jo, jeden bomber. Druhý bomber, děláš. Říkám, proč nejedu, já jsem to... Kluc. Mám prchavcovou tkáň, to je fakt kluzec. Mně se líbila nejvíc ta hláčka prchavec u prchu. Děvka! Oh. Je, já nemám náboje. Slyším tady jenom křík u chlumy. Proč je to ve tom Yakuza? Tady není ta Yakuza, tady jak vůbec hledal, to není tady není. Kdo tady je? Pol, zbírat to skubečný. Ježi, chuj. Spojené. Oblečení DLCčka do polovin. Uhni blbečku, jedu. Já se kousek od toho, aha. To se kravo, jak po mně běží ty vola. Oh damn, oh damn, oh damn. Hermi, tam, tam dojď za mnou, no. Jsem tady! Hermi, tady! Ne! Demone, ty vole! Co potřebuješ? Nemám náboje a tady mě vhodnili, ty vidíš ho tam na vrchu, je tam? Tam. Tak tam teda noviny neměla teda. No protože už tam je to prohnilé. No, je to rebel! Počkej, vy jste tak tam? Počkat, jak, já nevím, jako on je označený jeden úkol, ale oni u druhýho. Pohoda no. Kam? Šejde pod za mnou. Já nevím, který seš. Hermi, jak já jsem rád, že ty jsi to měla na... To ten? A pak se prostě udělá to ten. To ten a pak se dělá to ten. Tečka nahoru.